Dvouměsíční pobyt v Thajsku byl natolik zajímavý a člověk se tam setkává vlastně na každém rohu s thajskou masáží. A měla jsem tu čest potkat učitelku, která mě soukromně vyučovala na krabi. Takže jsem dopoledne chodila do školy a odpoledne jsme jezdili na výlety. Takže 2 měsíce nádherně strávený dovolený v Thajsku přineslo i svoje ovoce. Takže to bylo do jisté míry i nějaký životní nasměrování. Určitě. Předtím jsem se věnoval šiacu a ta thajská mě vzala za srdce ještě víc. Nasála jsem tu thajskou masáž každým pórem a víceméně mě to ukázalo, že i masér může při dobře dělané technice mít benefit z té masáže. Právě ta historie té thajské masáže byla přesně ve stejné době, měla okamžik vzniku. Jivaka Kumar Bhaja byl současník Buddhy, oni se znali, což je pro nás vlastně pojítko mezi tou technikou a tou filozofií. Dá se říct, že ta filozofie nabízí pro moderního člověka mnoho styčných bodů. Přímo do současného života vnáší určitý filozofický pohled, který je současný i z hlediska našich starostí, našich problémů. Ta mysl, ať se zdá, že je jiná, je pořád stejná, jako byla před 2500 lety. Ta thajská masáž my tady v Evropě, nebo bavme se upřímně v Čechách, vnímáme jako takovou techniku exotickou, v mnohých případech možná asi špatně erotickou a bolestivou. Já nevím, jak se potkáváš ty tady s tím pohledem a jestli s ním vůbec souhlasíš. Thajská masáž by neměla bolet. Hodně je to o tom, že my Evropani jsme stuhlí díky stravě, podnebí a dalším ještě faktorům, zatímco ty Thajci ne, oni tam mají pružná těla a naprosto přirozeně díky teplotě a stravě, která tam je, tu thajskou si dovolím říct, dávají do poloh, který my v Evropě běžně udělat nemůžeme s tím klientem, protože bychom mu zablokovali záda nebo prostě nějak mu to zdraví spíš poškodili. Čili u mě je kladen důraz hodně na to, aby se ten terapeut vcítil doslova do těla toho klienta a přesně věděl, kde je ta hranice, za kterou už nelze, kam prostě už dál nemůžeme jít. Že thajská masáž je trošku chápaná jako sexuální masáž. Musím říct, že se mi stalo, když jsem začínala, že klient se mi úplně slíkl a já masírovala a půl hodiny jsem normálně masírovala u kolen, abych zjistila, jestli vůbec pod tím ručníkem, který je přehozen přes toho klienta, ještě něco je. Naštěstí tam bylo, ale v žádném případě by thajská masáž neměla být tímhle způsobem chápaná. Když přijdete do salonu, třeba ve kterém já jsem se tam u soukromé učitelky učila, tak oni vám dají oblečení. Když přijdete z té pláže, máte ty plavky, tak oni si vás ještě dooblíknou. Jak je to u té thajské masáže nebo obecně u této techniky s tím principem toho fungování? Je to hodně o tom, že celý pohyb terapeuta je houpavý. Vystřeďuje se přirozeně centrální kanál, což je páteř, a díky tomu houpání potom přes ty naše ruce přichází ta energie volně kanálem přes terapeuta na toho klienta. Dá se říct, že thajská masáž je spojením čínské medicíny a ajurvédy. Když člověk se podívá na ten podtext historicky, tak přijde na to, že tam se oba systémy potkávají. O to je to složitější, že vlastně se pracuje v obou dvou systémech. A ten benefit je jak pro klienta, tak pro toho maséra, což je úžasný. Co se děje s klientem, když přijde ke mně? Určitě se mu uvolní tělo. Protáhne se tělo. Thajská masáž je často označovaná jako yoga pro líné.
Jak je to s četností, nebo jak často by měl člověk tu thajskou masáž si dopřát, aby to mělo ten účinek, ať už terapeutický nebo jakýkoliv jiný? Moje učitelka v Tajsku říkala každý den, abych měla práci. To je tajský přístup. Z mojí praxe většinou vím, když jsme potřebovali terapeuticky působit na vyhlazení zad, na pomoc plotýnkám nebo nějak skutečně cíleně působit, tak bylo velice vhodné tu terapii aspoň jednou za 14 dní provádět, což obnáší hodinu až dvě podle právě problému, který se řeší. To je ta četnost z pohledu nějakého léčebného. Řada lidí ale vyhledává tu thajskou masáž jako zážitek, požitek, to je asi jedno, jak to nazvu. Jaká je četnost právě u toho, když si člověk prostě jenom chce dopřát to příjemno, který je s tím spojený? Tak pokud se na to člověk zaměří jako na část svého cvičebního programu, jako yoga prolíné, tak jednou týdně si myslím, že je ten čas úplně nejvhodnější na ty 2 hodiny, ale určitě by to neměl nechat jenom na terapeutovi. Je tam vždycky prostor k tomu, aby ten člověk pracoval i sám se sebou. Přece jenom jsme trošku zodpovědní sami za sebe a nejenom se pokládat pod ty ruce toho terapeuta. Když ten člověk má velký deficit energie, když opravdu jsou velké bloky na kloubech, fascích, tak vždycky volím na to otevření těla tajskou masáž. Tam vyloženě ta yoga nebo tai chi nebo ta tajská masáž je naprosto na místě, jako takové to hrubé otevření těla, které pomáhá na to, aby ten průtok energie se zkvalitnil, aby se posílil. A potom se dá pracovat tou kraniosakrální terapií, kde už se věnujeme fascím, jemným blánám, které obepínají svaly. Vlastně tam ještě si všechno, co jsme uvolnili tajskou, ještě douvolníme. Jdeme přímo k somatoemočnímu uvolnění. Hodně často se stává, že fascie jako jemná blána je stažená právě somatoemočním napětím. Čili tam je potřeba pracovat dál. Tam už jakoby tajská masáž vyčerpala svoje možnosti a na to tady máme právě tu druhou techniku kraniosakrální. Ono někdy je to slovo hodně složité pro klienta, když telefonují a říkají, na jakou terapii se objednat. Tak hodně často je to hodně kostrbaté, ale vychází to z naprosto jasného faktu, že nám všem vládne hlava, vládne nám mysl a ta centrální nervová soustava je přímo závislá na systému, který doktor Uplinger v 60. letech popsal a nám nabídl tu práci nebo možnost práce s tímhle systémem. A je to práce, která dává možnost vzedmutí tekutin, maximálnímu vzedmutí tekutin mezi kostrčí a hlavou. Čili dojde k naprosto perfektnímu vlastně přílivu energie, látek, inervaci mozku a k tomu, aby ta naše hlava, potom páteř a hlavně mícha fungovaly na těch 100%. U normálních lidí to tak není, to málo kdo ví, že není tam ta možnost, hodně často jsou bloky na páteři, hodně často je spečená doslova dole, kost křížová, musí se hodně složitě povolovat právě tou kraniosakrální terapií.